lock nebo safe? Je posunutý, jo? Je bude posunutý, ale nevadí. No je, sekejte. Kláně, hej to, toto. Tak jo, tak jsi zpátky tam, kde jsem byl. A byl to krát zmatený, jo. Máš to tady vyčí, ale my jako stíháme to, jo. Tak teď už mají děti mohla. Dával. Teďka. Já dobej mám. Teďka. Pepka. Nejsi správně. Máš cloudu? Charlie nemá pastu. No, jestli to je noc. Padla snáhle. Teď chcel mezi těma. Je to tanky. Jo, jo, mám. Pomalte nám, až. Šašovej se nejtak nechodil. Můžeš. Zadej si se podíváme, ne? Teď chcáme si to máho. Máš to velký, ať máš to velký. Mám ti cooldown taky. Já mám.
Kdy vstal? Jo, hástro, píče, sorry. Prdá, teď ještě máme. Kodíko, zadní. Já rychle. Mě nedovej, když nepočkej špatnou se toho zvítil. No, tak lepší nebo si. Pomal to trošku, no. Jsem blíž. No, no, já ti tam máš ani... Tak já za to ukouji, víš. Ještě dvě. No, no. Nechod dole. Bacha, bacha, bacha. Hra, jo, nahoře, hra. Můžeš dolů. Trošku nahoře spomal. Vydá, to Ada zapte, pak ale. Jdem. Dispel ještě ty ve 6, oh my god. Hodí u rebe. Reši, hele, máš ho tam. Ale má už šedé kápečka.